Takže ahoj, já vás tady vítám po roce zase u knižních čtecích plánů na léto. Mám tady teda nějakých 23 knížek, s tím, že teda jako u některých ještě pořád váhám, jestli je číst, nečíst. Jestli to nevyměnit, určitě půjdu do knihovny, takže se nějaké jako změní a tak. Ale zatím teda to mám takhle promyšlené a dáme se do toho. Já to tady mám tak různě na hromádkách a první vám ukážu teda knížky aktuální, které si beru teda do Turecka. První knížka je teda Sleduj mě, kterou mám rozečtenou, jsem na straně 110, zatím teda jako nic moc. Ale je to o sledování lidí na Twitteru. Já teda s Twitterem nemám absolutně žádné zkušenosti, takže vůbec nevím, jak to tam chodí a je to zajímavé jako to sledovat. A je to o pronásledování, o sledování celebrit, něco jako na Instagramu bych řekla, ale zatím teda jako nic moc, tak uvidíme. A potom si teda sebou beru 4 knížky, které jsem teda tak jako nějak zhodnotila a proškrtila. Já jsem si chtěla vzít jako mnohem víc a možná dokonce ještě jednu si teda přidám, pokud mi vleze do kufru. Ale aktuálně to jsou tyhle. Kulty, 500-stránková bichle, já doufám, že ji tam vůbec přečtu. A doufám, že mě to jako bude bavit a uvidíme, no, jako jsem k tomu taková skeptická, ale třeba to bude fajn čtení jako na léto. Potom The Princess Saves Herself in This One, knížka moderní poezie, to si myslím, že za půl hoďky budu mít přečtené, ale už úplně vidím, jak to na té pláži budu číst, takže na to se těším. Potom čtvrtý díl Moře nálezu a ztrát jako voda a oheň. Závěrečný díl, já jsem hrozně zvědavá, jak to s Michaelem dopadne, jak to celé bylo. A hlavně většina dílů se odehrává v zahraničí u moře, takže jsem si říkala, že to je ideální si to u toho moře právě číst. A poslední knížka, kterou teda beru sebou, je Ztracená naděje od Colleen Hooverové, což je druhý díl Bez naděje. Tento díl je teda z pohledu Holdra a já, co jsem se tak nakoukla, tak je to psané formou různých vzkazů a dopisů, takže na to se hrozně moc těším. Tak a teďka právě knížka, o které uvažuju, je Amy Arjun na cestě. Je to road trip po Americe. Já jsem ji četla v Bulharsku a mám úplně vzpomínky, jak jsem ji měla na té pláži, jo, mám zažloutlé stránky od sluníčka a tak. A tak právě jsem si říkala, že by bylo úplně super, kdybych měla znovu u moře. Ale to fakt jenom pokud mi jako vleze do kufru. Tak a teď to asi budeme brát tak různě na přeskáčku, jak to tady mám. Mám tady třeba knížku z knihovny Sama v černém lese, což by mělo být takový mrazivý thriller, až jako do hororova by to mělo jít, tak jsem zvědavá. Potom knížka Nezbytné věci od Stephena Kinga, na kterou si chci vyhradit nějaký ten týden, protože ona má jako přes 700 stránek, takže vím, že mi to zabere určitě víc času, ale jsem hrozně zvědavá, co na to řeknu. Potom je tady knížka poslední, o reality show, kdy jsou účastníci jako vysazení v lese a mají tam jako za úkol přežít. Jedna holčina mi psala, že jí to přišlo takové hrozně krátké, osekané, že to mohlo být lepší, ale je to hodnoceno jako světový bestseller, takže jsem zvědavá. Tak tady mám knížku Poslední číslo, na kterou se hrozně moc těším a jsem strašně ráda, že mám doma. Já ji vidím tak jako na srpen, ale už teď vím, že to prostě bude pecka. A potom tady mám knížku, o které pořád váhám, jestli ji číst v létě, nebo jestli si ji nechat až na podzim. Je to knížka Furyborn. A váhám z toho důvodu, že mi to, nevím proč, ale ve mně to evokuje prostě podzim. Takže to ještě uvidím podle toho, jak tady všechny ty plány, jako jak to všechno vyjde. Tak, další kupka. Knížka Zloději dýmu, kterou jsem vyhrála v soutěži na Instagramu. Knížka, kterou jsem si chtěla koupit hned, jak vyšla, jo, nádherná grafická stránka. Já už teď můžu říct, že se na ní hrozně těším a tak. Vzala bych si ji do Turecka, kdyby to nebyl hardback, on je docela těžký. Potom tady mám knížku Zbožňuju tě navždy, což je knížka od autorky české Veroniky Ray, můžete se podívat na Instagram. Je to krásně zpracovaná knížka, plná ilustrací. Jsou to jakoby její životní příběhy, nějaké události, co se jí staly a tak, takže na to jsem hrozně moc zvědavá. Další knížkou je PS Líbíš se mi od Cassie Westové. Bude to moje třetí knížka, kterou od ní budu číst. Mám ji teda ze světa knih a myslím si, že tohle celkově Cassie Westová, že píše skvělé oddechovky právě na léto, takové jako jednohubky a někde k vodě, to bude ideální. Potom tady mám knížku Nixia, trošku z jiného soudku. Knížku Nixia mám počenou od Matyho,
takže ji musím vrátit, takže bych ji právě během léta měla přečíst, abych to stihla. Mě teda docela zklamalo, že je to trilogie. Já úplně vidím, že ta kniha by se zasloužila, aby byla stand alone. Co se dá dělat? Miluju tu obálku. Snad se mi to bude líbit. Potom tady mám knížku Kyselina Sýrová z Levných knih. Kniha, která zase nějaká reality show, která zinscenovala koncentrační tábor. Já jsem si chtěla vzít taky do Turecka, ale pak jsem si říkala, že by to bylo docela náročné čtení někde k moři. Ona prý vzbudila hodně velké ohlasy jako ve Francii, takže uvidíme. Potom tady mám rereading knížky Roma Mi Amor. Uvidíme, jestli se k tomu pustím. Ale česká autorka Katie Jakša popisuje, když byla v Římě a ona si Řím strašně zamilovala, takže tam to jde vidět, tam přímo sála ta láska z toho. Jdou tam vidět ty emoce, ty dojmy a to, co ona cítí, takže jsem si říkala, že bych si to i znovu jako přečetla. A mám tam pár lepíků a vím, že taky asi jich zaslouží mnohem víc, takže určitě se do toho pustím. Potom tady mám třetí díl Kosti času, což je A zrodí se píseň. Já už jsem ji jako rozečetla, jo, mám ji jako pořád rozečtenou už asi rok. Ale chtěla bych ji konečně přečíst, je to teda sedmidílná série, zatím u nás vyšly tři díly. Ale já prostě miluju ten svět, tady vzadu jako jsou i řády jasnovidosti. Takže si myslím, že ta autorka má docela dost jako propracované, takže sérii Kosti čas určitě doporučuji. Potom tady mám třetí díl Percyho Jacksona, Prokletí titánů. Já jsem četla první dva díly, které jsou sfilmované a tohle si chci dočíst už strašně dlouho, protože já mám doma celou sérii pětidílnou a říkám si, že bych to už konečně mohla dočíst, protože už ji mám fakt jako přes 7 let určitě. Takže jsem zvědavá, jestli se jako k ní vůbec dostanu. Potom tady je knížka od Johna Greena, Jedna želva za druhou. Já Johna Greena mám strašně ráda. Chci si pořídit Hvězdy nám nepřáli, chci si je znovu přečíst a tohle je bestseller, mám ji od Vánoc, zabývá se to obsedantně kompulzivní poruchou, což je porucha OCD, která mě docela jako tak zajímá, takže určitě tohle nesmí chybět. Tak, potom tady mám knížku Pučinu od bráchy, jsou to Vlci zemi, je to postapokalyptický román, který by měl být jako docela dost drsný a když vyšel, tak se o něm docela rozmluvilo. A já jsem zvědavá, jak to na mě bude působit právě v létě, když to má mít takovou jako mrazivou atmosféru. No. Uvidíme. Potom tady mám knížku Blackout, což je knížka, kterou jsem byla strašně nadšená, když jsem si koupila, protože já miluju tu obálku a celkově to téma Blackout, výpadek elektřiny po celé Evropě, to je super. Takže jako vidíte, že ji mám rozečtenou, ale tam bylo tak strašně moc postav a míst, že mě to hrozně mátlo, já jsem byla zmatená, nevěděla jsem kdo s kým, kde, co a jak, takže ji budu číst znovu a budu si dělat nějaký jako asi soupis jmen a míst, protože jinak se v tom jako fakt ztrácím. A vyšel teďka i druhý díl Zero, takže ten mi chybí ještě doma. A poslední knížka je Pastýř smrti, měl by to být nějaká detektivka, možná z prvky hororu, nevím. Vůbec nevím, o čem to je, mám to strašně dlouho doma. Je to kratoučké, řekla jsem si, že bych si to mohla přečíst. Tak a to je všechno, jako tady můžete vidět ty knihy. A jak říkám, určitě nějaké přibydou, možná některé ani nedočtu. Uvidíme. Napište mi, kolik knih chcete přečíst, vy kolik jich přečtete. Já jsem jich loni přečetla 17 za prázdniny. Prázdnina má, myslím, červenec, srpen, i když já mám volno ještě červen a září, ale myslím tyhle dva měsíce. 17 a doufám, že letos to bude teda víc. A to je teda všechno. Mějte se krásně a ahoj. Čau, čau.